TV se dnes vydala do kina Oko popovídat si s personálem o jejich práci. Dobrý den. Co všechno podle vás musí umět dobrá prodavačka v kině? Tak umět nic moc zvláštního, spíš povahou musí být milá, vstřícná a trpělivá. Když teda mluvíte o té trpělivosti, tak jsou na vás někdy zákazníci nepříjemní, takže jste i nepříjemná vy na ně? Jsou nepříjemní často a právě proto je důležitá ta trpělivost a trošku asertivity, aby se člověk nenechal vykolejit a zůstal v klidu. Je nějaký typ zákazníků v kině, který vážně nemáte ráda? Mám ráda opilé zákazníky a neodbytné zákazníky. Co je na vaší práci úplně nejlepší podle vás? Nejlepší je potkávání se s novýma lidma, se zajímavýma lidma a možnost vidět spoustu filmů, který by člověk asi normálně neviděl. Co odpovídáte cizím lidem, když se vás zeptají na film, který se vám nelíbí, jestli byste jim ho mohla doporučit? A odpovídám většinou popravdě, že mě se nelíbil, ale že je lepší, aby si utvořili názor sami a určitě se na něj šli podívat. A jaký film jim naopak ráda upřímně doporučíte? No, tak ty, co mě se líbily, což znamená třeba dneska jsem viděla Spotlight, tak to určitě doporučuju. A jinak, pokud se jim líbí téma, tak si myslím, že vždycky stojí za pokus jít do kina. A když prodáváte vstupenky, tak jak se postaráte o to, aby se nedostal do sálu nikdo, kdo si vstupenku nekoupil? To je tady v Oku trošku ošemetné, protože máme 4 vstupy a jednu uvaděčku, takže, nebo když je teda vytíženější představení, tak 2. Ale třeba po začátku filmu už nejsme schopni to uhlídat a většinou necháváme ty lidi tam volně jít. Ale nestává se to moc často, máme vychovaný divák. Jak jsou na vás hodní vaši šéfové tady v kině? Hodní jsou až moc někdy a máme to vedení na takové přátelské bázi, takže na všem se dá domluvit vždycky. Co musí člověk udělat, aby se stal uvaděčkou ve vašem kině? Nic složitýho, mít štěstí, poslat ve správný čas životopis a udělat dojem na vedoucí. Děkujeme moc, nashledanou. Takže u mikrofonu nyní vítám barmana kina Oko Láďu. Ahoj. A já bych se chtěla zeptat, jak dlouho už jsi za barem a baví tě to? Za barem dělám už skoro 6 let a baví mě to moc. Nejvíc mě baví dělat kávu. A chtěl bys to dělat ještě nadále? No asi ještě chvíli to dělat budu, ale asi celý život se tím živit nebudu, protože mám jiný věc, co bych chtěl dělat víc. A myslíš, že je nějaký recept na to, jak se stát dobrým barmanem? Tak asi člověk musí být vstřícnej k lidem, musí být milej a umět se smát a musí to chtít dělat, musí o to bavit. To je asi jediný recept. A jaký rozdíl myslíš mezi barmany v těch menších kinech, jako je třeba Oko, a barmany v těch větších multikinech? Já, abych pravdu řekl, nevím, jestli jsou barmani ve velkých multikinech, protože tam jsem vždycky jenom potkal někoho, jak prodává popcorn nebo nějakou kolu. Ale rozdíl asi žádný. Barman je všude stejný. Myslím si, že ten rozdíl neměl být v ničem. Proč jsi vybral právě práci barmana a proč právě tady v Oku? Jo, to byla taková spíš náhoda než cokoliv jiného. Já jsem si to úplně nevybíral, ale když jsem se k tomu dostal, tak mě to začalo bavit a tak už jsem u toho zůstal. A dostal jsem se k tomu tak, že můj brácha tady kdysi dělal za barem, který se k tomu taky dostal víceméně náhodou, takže taková jako velká náhoda rodina. A co si kupují zákazníci nejvíc? Nejvíc asi pije pivo a káva. Víno. Taková jako standardní trojice věcí, co se pije asi všude v barech po celé České republice. Co by si měli kupovat nejvíc? No nejvíc. Měli by asi být ochotní vyzkoušet něco, co ještě nikdy neměli. A měli by být ochotní a mít chuť dát si zajímavý drinky, který
si jen tak nikde jinde nedají. Třeba teda tak, když máme spoustu ciderů, tak nepít pořád ten cider, co jsou zvyklí pít, ale zkoušet i nějaký jiný. My když jsme dorazili sem do Oka, tak jsme si všimli, že tu byli zákazníci, kteří se přišli podívat na operu. Jsou tyhle zákazníci nějak specifičtí? Chovají se nějak zvláštně od ostatních? No, tak na operu chodí kde kdo, ale zrovna k nám chodí na operu spíše starší publikum. To znamená, že většinou to jediné, co dělá specifickým, je spíš jejich věkový průměr než cokoliv jiného. A taky to, že pijou hodně kávy. To znamená, že člověk má spoustu práce, protože kávovar umí jenom 3 kafe naraz u nás. A tím pádem se musí vždycky, jakoby lidi dlouho čekají, protože prostě nemůžeme udělat víc než 3 kávy naraz. A tak jsou potom takový nervózní malinko, ale myslím si, že nakonec to dopadlo jako dobře a vždycky to dopadne dobře. Jsou ty lidi hodný a když člověk na ně milej, tak to dopadne správně. Doporučuješ někdy filmy, které se ti nelíbí, když se tě na to zeptají zákazníci? To nikdy. A balí ti někdy zákaznice nebo snažila se někdy o to nějaká zákaznice na baru? Možná si jo. Já v tom nejsem tak zběhlej, tak já to málo kdy poznám. A když má člověk spoustu práce, tak prostě to moc nevnímá. A to by se nějaká zákaznice zalíbila? To je jasný, že se mi líbí nějaký zákaznice. Ale právě, že člověk má většinou spoustu práce, tak nemá čas moc balit zákaznice ani být balen. Tak jo, tak děkujem. Tohle byl Láďa z Kina Oko. Taky děkuju. A co vy? Bavilo by vás pracovat v kině? Zbija Oko, štáb Aero TV.